Dobré odpoledne, děvčata. Dobré. Šlechetný zachránče, děkujeme za doprovod. Ahoj. No, kde jsi, prosím tě? Já mám hlad, že bych se o něho mohl opřít. Můžu ti večer přinést ty košile? Jasně. No, Aničko. Víte co? Já mám nápad. Pojďte, pojedeme spolu pro to kolo. Nemám plavky. Já taky ne. Tak se otočte. Ty vole, jaký kretén jim to povolil postavit tu procet na vsi? Tudy vede jediná cesta na hřbitov. Hledáte někoho? Tady je to teda krásný, vy jste místní? Máme tanišky dokonce. Co to děláte? Ahoj, tati. Hledáte mě? Co pak to dělám? Chovám se jako pubertačka. Jakže si jako rozuměj? Co? Vyprdni se na to, babi jsou drbny. Do smrti na ten pohled nezapomeň. Tak to už nebude tak dlouho. Co? Co je? Jedeš se mnou nebo co? Vypadni. Hajá!